Výbor světového dědictví přijal města Lázeňského trojúhelníku na seznam bez jakýchkoliv připomínek. Tímto má Česko na prestižním seznamu už 15 hmotných památek. Let me congratulate Austria, Belgium, Czechia, France, Germany, Italy and the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland on behalf of the entire committee. Je to obrovský úspěch. Já jsem byl překvapen, jak lehce v podstatě jsme prošli. Beru to jako opravdu takový nejvíc, co jsme mohli obdržet jako město. Zápis na seznam UNESCO by měl lázeňským městům zajistit větší počet turistů a zároveň ochránit historickou podobu měst. Právě na nápor návštěvníků se teď města budou muset připravit. Třeba v Mariánských Lázních proto budou muset řešit hlavně dopravní dostupnost. Zároveň plánuje vedení města lákat hosty na dlouhodobé pobyty. Rozhodně nechceme podporovat jednodenní turistiku, ale ten lázeňský prožitek je o těch dlouhodobých pobytech a o působení léčivých pramenů. Na seznam je dohromady zapsáno 11 lázeňských měst ze 7 evropských zemí. Jejich společným bohatstvím jsou unikátní léčebné metody, historie i architektura. Jevhenia Vachničenko, Česká televize. Česko má vzhledem k malému území jednu z největších koncentrací památek UNESCO na světě. Patří k nim už 15 pamětihodností. Jako první se na seznamech objevila centra Českého Krumlova, Prahy a Telče. Pak taky poutní kostel na Zelené hoře a historické jádro Kutné hory. Postupně přibyly Lednicko-Valtický areál, zámek a zahrady v Kroměříži, Jihočeská ves Holašovice, renesanční zámecký areál v Litomyšli i barokní sloup Nejsvětější Trojice v Olomouci. Poslední pětice objektů zahrnuje brněnskou vilu Tugendhat, židovskou čtvrť a baziliku v Třebíči, hornickou kulturní krajinu Krušnohoří, Kladrubský hřebčín a nejnověji už zmíněná lázeňská města. Jinu, žijeme v nejkrásnější zemi na světě. Vedle toho existuje nehmotné světové kulturní dědictví. V něm má Česko 7 položek. Tradiční slovácký tanec verbuňk, masopustní průvody na Hlinecku, sokolnictví, slovácké a hanácké jízdy králů, loutkářství, modrotisk a také výrobu vánočních ozdob z takzvaných foukaných skleněných perel.